Míša. Ruda. Kuba. Zik. Milan. Dominik. Adam. Milan. Helenka. Martin. Simona. Dominik. Kačka. Eva. Honzik. Alex. František. Nikola. Marta. Jana. Páňa. Teď. Op. 25 sekund. Ale. Dám. Marcel. Pavel. Ilona. Tahle. Alena. Ruda. Šivo. Kuba. Že? Adam. Jo. Zdeněk. Milo. Nikola. Ne. Dominik. Stop. Nebyla Verča, ty kecko. Tak to jako se zavinil ty. Tak máte ještě jeden pokus. Ty nebudeš říkat stop, od toho jsme tady my. Ano, takže znovu prosím vás. Držte jim palce, ať se daří. Připravíme se, pozor, teď. Adam. Helena. Nikolka. Stojí. Jana. Dominik. Kuba. Kdo nebyl? Ta byla. A teď ona vyhazovala, její jméno nepadlo. Verča. Teď stop. No. Tady. Dominik. Stop. Ještě já? Ještě. Honza. Dobrý. Vidíš? To je šikovný. Zajímavé. Tak. Co uděláme? Co si vymyslíme, když někdo, jako Pepa, pojď už ke mně, pojď. Už je po pátý a mě už to ne... Kdo si dneska ráno zapomněl vyčistit zuby? Takže všichni jste si čistili zuby, jo? To ale se neříká, každý jsme tady sám za sebe. Tak, Ilčo, pusť se do toho a ať slyšíme až tady. Zpátky neděle do boště, bude tam mimo kruh. Kdo má hnědý oči, tak udělá kromě. Dobře, výborně. Pěkná otázka, takže kdo má z vás hnědý oči? No ty máš taky hnědý, ty nevíš, tak se podívej do zrcadla. Ne, Martine, zpátky. Marcel!